lidi, čus. Vítejte u nového videa, který točím já. No? Ne, já točím video. Co baví? Když se s nima proběhnou, ne? Pak to bude tak. Ne. Já chci jenom něco ukázat a něco poslat do internetu. Něco potřebujeme těžit. Jo. Takže něco potřebujeme těžit. Mám si tady brnění. Crafting table. Crafting table, crafting table. Crafting table tady. Tak, pak si vezmu barvy. No. Záleží na tom. No nic. Udělám si třeba zelený šaty. Tak. Ty, co máte, ten, kdo má tu 1, 3, 2, tak to si bude muset stáhnout tenhle mod. Ten, kdo má 1, 4, 2, nebo nějaký jiný díl, kde to je, tak si musím stahovat. No. Jde to i uvnitř na sebe. No, dělám. To můžete i jiný, třeba oranžový šaty, jakýkoliv prostě. Další mod, co je v tomhle mapa, prázdná mapa. Takže když se do ní budete chtít podívat, tak to nepůjde, budete muset mrknout pravej. Vidíte, mám mapu. Já se bojím, já radši ulítím. Je to dost nebezpečné. Ej, sakra, co to seklo. Další mod je v tomhle díle. Vy tady máte jako jídla, taky trochu lepší obrázek, třeba tuto masa, a pak tady máme ještě proti zmrtvý, to vám hned ukážu, čemu to je. Když mám prasedlo, to už určitě víte, je to muslim a mrkev. Hej, prase. On za tou mrkví jako vyjezdí. Ty volu! Já nemám štěstí. Teď se málem spadnu. No, ještě kreativ. Pak ještě tady moja, já to nevím, jak se používá. Tady prostě něco je, ale to nevím, jak se používá. Prostě. Ale v noci to svítí. Tady jsou ještě kat, já mu to najdu. Jako kamenná zeď porostlá mechem, kovadlina, lehce poškozená kovadlina a velmi poškozená kovadlina, to taky nevím, v čem to je. To tak už vím.
To je hustý. To je dobrý, velmi poškozen. Hej, tomu vrátíme, no. To je dobrý. Pak tady zkusíme i tu jenom obyčejnou kovadlinu, Tak. Se až do. Hej. Mám se až do. Ach, to ani nevím, jak se to používá vůbec. Tak ještě nevím, co by jsem vám ukázal. Nevím, co vám ukážu. Tady to ložisko lapisu lazuli. Tohle je blok lapisu lazuli. Aha! Tohle. Tady mám ty kuznáce. Máme ještě mu ukázat. Vyvinem tlačítko. Já vám něco ukážu, pokud si někdo nevíte rady s Ender Českou, ale to asi všichni, to bude hloupost. Koukejte. To Ender Českou. Sem a sem. Týdám, ale jak? Třeba tohle. Je to tady. Dokonce i tady. Takhle fungují Ender Česku na velké cestování, že si třeba dáte doma Ender Česku, když půjdete na dovolenou, tak si položíte tam a máte tam věci. Dobrý, na dovolenou. Ještě něco tu. Jo, pak je tady ještě portrét, to vám hned ukážu, v čem to je. Teda ráno si tomu říkám portrét, protože vždycky, když natáčím, tak si tam udělám fotku. Blok, třeba tohle. Koukejte. Tady, tak tam máte tam portrét zombíka. Pak tady sebe, pokud jste Steve. Dá tam dát i tohle, se tam dá. Pak tam dá dokonce maják. Dá se tam dát úplně všechno. Tohle. Dokonce i třeba toho. Jestli někdo zná tu čelku, chce takhle mi dá vědět, já můžete zavít. No. Ještě ty květináče vám ukážu. A ty hlavy dokonce jdou i pověsit třeba takhle. Třeba když si hráte na vojáky. Víte, jak to když ten to znáte. Ty brďo, co tomu ukážu.
se dát dokonce i dva. Já to ukážu. Louč asi do tohle se nedá. No, sázení se. Tady udělám takhle světlo, aby mě napadlo první. A nedám to před. A sakra, nechci. Třeba nedají se tam dát všechny věci jako to, jo. Ty portréty. Spíš bude lítat místo to ne. No tak to je asi z tohoto dílu asi všechno. Než se radši podívám, to náhodou nebylo všechno. Pak vám něco ještě možná ukážu. Je tu počkej. Tady. Taky nevím, nevím. Tak to je asi z tohoto dílu všechno. Teď vám ukážu ještě. A nebo ne, to si necháme na příští díl. Tak čus.